V sobotu 5. prosince odehráli hokejisté VHK Robe Vsetín zápas proti Ústí nad Labem. Jako první zahrozili domácí. Z branky se přesto poprvé radoval Vsetín, který zásluhou Půčka zužitkoval přesilovou hru. Ústí do konce úvodního dějství srovnalo skóre. Početní převahu využil bývalý hráč Valachu Jiří Drtina. Na začátku druhé třetiny vystihl chybu v rozehrávce hostů Vrdlovec, který v samostatném úniku v oslabení překonal Málka po druhé. Vsetín se vyrovnání dočkal v 58. minutě, kdy se z dorážky prosadil Machač. Rozhodnulo prodloužení. Severa obkroužil branku soupeře a procedil puk za záda mladého vsetínského brankaře. Vsetín tak podlehl Ústí nad Labem 2-3.